vítám vás při sledování dalšího tutoriálu a dneska to bude tutoriál na takovou něžnou růžovou manikúru s takovýma bílo-černýma kytičkama. Takže začneme samozřejmě base coat, jako vždycky. Já používám tady ten zelený, který nemůžu teď najít. Už ho mám. Tak je to tady tenhle. Jakýkoliv podlak jako mezivrstvu mezi nechtem a barevným lakem. Pak jsem si tady našla tady takovouhle hezkou růžovou. Můžete použít samozřejmě i jakoukoliv jinou barvu, i do fialkova, do béžova, takovou nějakou neutrální, jakou máte. Musím teda říct, že tahle růžová, ať se mě líbila, tak to bylo strašný udělat tu vrstvu tak, aby vypadala hezky, aby tam nebyly žádný čmouhy. A možná, že si myslíte, že mě jde všechno perfektně, ale u tohohle teda jsem šílela a málem jsem to nenatočila, protože mě to nešlo. Takže jsem to nakonec vyřešila tak, že aby tam nebyly vidět ty čmouhy i po dvou vrstvách, tak jsem dala navrch tady tyhle malinký holografický třpytky, který tak nějak zakryjou ty nedokonalosti. Tak pokud máte nějakou perfektní růžovou, kterou se dobře natírá, tak mě to když tak napište, já jsem ji pořád ještě nenašla. Ale vím, že stejně všechny bílé barvy nebo světlý a speciálně bílá jdou vždycky špatně nalakovat, ale tahle růžová teda mě pěkně potrápila. Tak a dále budeme potřebovat teda červenou. Já jsem zvolila červenou a to tady s tímhle zdobícím štětečkem. A pak jsem použila bílou a červenou temperku. To není vidět, ta bílá temperku, kterou teda si dám na vršek. Já používám od jogurtu a k tomu budem potřebovat kuličku menší a větší na vytvoření té kytičky a toho černého prostředku. Pokud byste měli černý malinký kamínky, bylo by to ještě hezčí. Já teda nemám, takže použiju jenom barvu. Takže se dáme v podstatě do toho. Uděláme si uprostřed červenou čárku a to sice s tím zdobícím lakem. Měla by být rovná, ale nezáleží na tom, jestli bude uprostřed nebo víc boku. Takže jak se vám to podaří, tak to bude. Může být i jinou barvou, záleží na tom, jaký máte tady ten zdobící lak. Tenhle, když tak můžeme udělat trošku mimo střed. Pokud se to nepodaří barevně moc, tak ještě jednou. Tak, čárky máme, nemusí to ani v podstatě uschnout, ale dáme si na kalíšek nebo na ten vršek si dáme černou a bílou. Tak a můžeme pokračovat s výrobou nebo malováním těch kytiček. Mám tady trošku teda té temperky. Můžete použít samozřejmě i bílý lak, ale temperka podle mě rychleji schne. Takže si tady uděláme takhle čtyři. Tečky. Tady třeba u téhle uděláme tu kytičku víc dole zase. Tak a ještě můžeme udělat ještě tou nejmenší kuličkou. Tady takovou malinkatou. A tady to necháme takhle. Teď to teda musíme nechat chvilečku zaschnout, aby se nám ten černý prostředek nerozpil. Bílá je zaschlá, takže můžeme udělat černý prostředek. Pokud možno se trefíme opravdu do prostřed. Tak a teď to necháme úplně zaschnout.
a dáme na to jenom top coat. Tak, kytičky jsou zaschly, můžeme na to dát top coat, který určitě, pokud používáte temperky, tak ten top coat tam musí být, jinak by se vám to vodou smilo a nebylo by to hezky. Tak doufám, že tuhle manikuru vyzkoušíte. Je taková nenápadná a přitom mě připadá taková prostě cute, roztomilá. Děkuji moc za koukání. Jdu teď se ještě honem udělat pár fotek a jdu zase vymýšlet nějakou novou manikuru. Už možná takovou nějakou víc barevnější. Takže to je pro dnešek všechno. Hodně štěstí při vyrábění kytiček a teď už opravdu jdu. Takže ahoj, papa!